hele, už je ráno. Jo. Umím si ruce, tak. Vezmu si. Ňom. No, už to dám radši do lednice. Tak, a co bych ještě mohl dělat? No, třeba si budu hrát tady na zahradě. Je sakra, já vlastně nemám zahradu. No, tak si tady budu skákat. Ježiš. Ne. Budu si tady skákat, no. Pau. Jo. Už se na něco kouknout. Třeba na nějak. Hele, budu celý mokrý. Sakra. Budu celý mokrý. To je hrozný. Budu celý mokrý. No, a to je jedno. Hele, uhlí. Jaj. Jau. To mám takovou cílu, hustý. Jau. A už mě bolí ruce. No, tak já jdu, no. A jdu si zase skákat. Pěu. No, možná budu se ještě potápět, no, tak jo, jdu. Jdu tam. Jak jsem si vzal tu svíčku, to nechápu. Ale je tady nějaká kniha. Je celá promočená. Radši si ji dám do kapsy a jdu. Ježiši, kam jsem to zase spadnul. No, tak jdu do baráku, no. A potom si ji vysuším a přečtu. No jo, tak trošku si ji zamáváme. Tak. A teď ji můžeme přečíst. Takže jo. Co tady píšou? No tak co tady píšou? Nečti tuhle knihu. Může se ti stát největší průšvih na světě. Jestli chceš přežít, nečti to. No, ale já to budu číst, to je jedno. Takže, co tady ještě píšou? Nějaký prokletí a ostatně je to promočený. To je hrozný. Ostatně je to promočený. No, tak to je jedno. Já to nebudu poslouchat tohle. Je to divný. Radši to hodím do tohodle. Ježiši, už ani neumím pořádně mířit. Ježiši, tak tam spadni. Dělej. Cože? To se tam ani nevyjde tohleto kniha. No to si děláš srandu. Ono tam pluje. No to je hrozný. Nechám to tam. Dokud to úplně nepromočí, ale proč nebyla to cesta? Jako, to nechápu. Ale určitě za chvilku na to přijdu. To jsou ale krásný kaktusy. Šáhnu. Au!
jsem se píchnul. Jau. Jau jsem se píchnul, jau. Rychle pryč. Jau, to bolí. Hrozně moc to bolí. Hrozně moc, rychle. Jdu domů a šetřím si to. Uvidí, co se mi stalo, ty ďábelská kniho. Jo, radši jdu spát a vyležím se z toho. Už je ráno. Ale už mám vylečený prst, dobrý. Au, a ještě mě to trošku bolí. Radši se jdu najíst. Co je? No, dobrý. Dám to tam. Králík, jdu lovit. Pojď sem ty. Jedna. Měla svině. Pojď sem. Já, už jsem tě jednou dostal. A z něj nic nevypadlo. Mňam. Takový krásný masíčko. Ježiši. Takový krásný maso. Bez něj mohlo vypadnout. A ono nic. No, radši jdu. No. Vůbec nevím, co bych měl dělat. A ještě se jdu kouknout na to místo, kde mi spadla ta krev. Ještě se jdu na to kouknout. Ale už to trošku uschlo, ta krev. To je jedno. Vidíš, co jsme udělali, ty blbej kaktusy. Au, sakra. Já musím ho zničit celý. Musím ho celý zničit. Tak co ty, no? No? Já to zbiju. Jo. No, co ty čumíš, ty blbej písku? Tebe taky rozbiju. Jsem si šouknul. No, co to je? Divný. To rozbiju. Ja. Co to je? Au. Co to je? Pane bože, co to tam je napsané? Pozor, a nějaký křížek s kolečkem a nějaký, je to napsaný čínsky. Ale jak se dostanu ven? No, zkusím si udělat takovýhle. Ten průnik. Ja. O sakra, jsou tady kameny. Hele, už jsem skoro venku. Tak, už jsem venku. Ježiš, jdu domů, ale jdu se z toho spamatovat. Jdu se radši z toho spamatovat. A honem rychle. Rychle se jdu spamatovat. Z toho radši.